Takže já tě zdravím u dnešního mimořádného fadlogu. Jelikož jsme začali senáže, bo včera začal nasíkat. A jak byly teď ty 2-3 týdny ty deště a tohle, tak to se nestalo. Paula, jak si zahučel do bažiny kolem 7 hodiny, takže mě vyrušil, abych se želi vykoupat. Jsem chtěl mít pro dnešek klid, ale jak si ještě nebude klid. Tak snad to vytáhnu. Dal jsem si radši Holanda s válcema, ať jsem pořádně dotížený. Takže nevím, jestli bych ho třeba s džízbem vytáhl. Tej kousek, jak to... To bude, jestli myslím, v pohodě. Takže, včera jsem dotočil video, který jsem točil už v únoru, z lakování. To je lakování alias Láďa Hruška. Takže, to tak berte, pokud jste to viděli, možná jste to ještě neviděli, tohle možná nepřednostně. Tak. Tak, teď dneska výjimečně je pěkně, dneska už neprší, včera ještě poprchávalo. Ale už se včera vlítlo, začali stít světové, které následně rozhodil dneska. To jezdil skoro s 70, to rozhazoval. Já jsem ještě dneska čistil nějaký ty haly, jsme čistili, zbytek co tam by vlastně bylo krmný pšenice, tak se to vozilo ke šroďáku, zbytek vymetalo se to, aby se to mohlo pak finálně vyčistit a mělo by se to plynovat skrz brouka. Takže uvidíme, jak to bude. Tak, se odbočíme doprava. Já díky všem, co mě furt podporujete, omlouvám se, že teď fadlogy často nevycházejí, ale nechci točit nic vlastně furt dokola. Radši vám to dám do nějakého mixu, timelapsu, chci, aby ty videa nějak vypadaly. Nepotřebuji z něčeho udělat 10 videí, nemám to zapotřebí. Takže videa budou, s fadlogama nekončím, pouze chci, aby to byla lepší kvalita, aby to vypadalo líp. A Pepík. Musíme s těma válcama opatrně, oni začnou skákat, ono to má 40 metráků, ono to s tím traktorem to pěkně ská, pěkně houpe. Já si to co chce. Paula nebude rád, až uvidí GoPro na hlavě. A mě někam spolu, jo, tady mám telefon, dobrý. Paula nebude rád, si myslím. Paulo, promiň. Ale tak víš jak, tohle je celkem zajímavá věc, ne, u nás ne je tak častá, no i když agronom může říkat svoje, že jo. Cesta do lesa pro něj byla taky pěkná, když ho to začalo tahat dolů. No, co říct, tak tady by to někde mělo vejít, kde pak jsi skovanej, panáčku. Jo, tam jsi skovanej, jej. No jo, ty vole, tak to... Ty vole, jsi utopený, Paulo. Ty vole, jsi pomalinku. Jo, já to objedu. Tak jo, jak jdu tomu, Paulo. Budeme tahat do zádu, počkej, jak tady. Máš kliku, už jsi se chtěl koupat. Je to zrádný, Paulo. No jo. Tam musím vypadat, ježišmarja, je voda, kurva. Ať máme do vlogu. Pavlo, usměj se. Výborný, krásný, tak.
Máme do vlogu. Hezky, tak. Tak právě Paula zapadla, musíme ho vyprostit. Chudák. No jo. Nemá. Tak to uvážím za to. Co je, bojíš se? Je tady mokro, se božíš. O jo. Když tak mám ten spojovací ten sráč ještě, jestli ho potřebuješ, nepotřebuješ, dobrý. Adam, u závěrku, Paulo, to pojede. To se nedávej, vole. Musí. Hezky jsi tam zahučel, ale... Je mi na telefon tady. Tak můj... Dobrý, Paulo, je to tam, je to dobrý! Ochu, s jízbem bych tě nevytáhl, si myslím, ochu. Asi ne. Nevolal toho, Denis, jak na tom je? Denis je pryč, ne? Už ne to. Už nenahrnuje. Denis tam jel. Aha. No vy juchu, to je hned. A jo, kdyby něco, tak mi zavolej potom. Já jsem doma. Já tady počkám, než to objedeš asi. Jo, tohle vedle, tyba, to je hmoty. Já jsem čuměl, jak to nahrnu u toho. U díly, to jsou hromady, juchu. Já tady počkám ještě. Tak, jsme se rozuměli, Denis je náš agronom, mu říkáme Denis. Já mu ještě uhnu. Tak, a počkáme ještě chvilku, než to, jestli... Jestli ještě zapadne nebo ne, abych nevolal za minutu, aby nevolal. Tak. Už to je vlastně měsíc, co jsme měli žita. Už se to začalo krmit. Tak tady počkám nějakhle. Prosím vás, jestli vás můžu poprosit někteří. Otázky na Instagramu jsou poněkud, jakože jestli si fotíš všechno sám, nebo jestli se fotíš sáma. Jak ti napadlo své jméno? Už na to nebudu odpovídat takovýhle dotazy. Nedělal bych nic jiného, zkrátka. Jinak jste viděli kombajn, který jsem měl na Instastory. Novýho Fenda. Hodně lidí se ptalo, jestli byl půjčený, nebo jestli jsme ho koupili novej. Novej jsme ho nekoupili, je půjčený na letošní žně. Má 400 hektarů nasečeno, myslím. Takže není úplně nový, je to model 2017, myslím, říkali. Tak doufám, že se ještě nezahrabu já, vole.
To by byl trapas, už ty zahrabal. A Paula se zase hrabe, ne? Paulo, nehrabej se, ne, že tam budeš na prdel. A jestli, taky bylo hodně otázek, jestli budu jezdit s tím kombajnem. Nejspíš asi s tím bude jezdit buď tady kolega Pavel, nebo Jirka Cezní na Fendu. Já asi ne, já budu lisovat. Jestli si teda ze mě nedělají srandu, ale hodně rádi si dělají srandu. Takže jsi nějaký špinavej, ty jsi někde rochnil, co? Kamaráde. No? Ve nejdu, ještě bys mě poklobal, to by bylo. Ještě bys mě kosl. Ale tady ty bažiny jsou zrádný, kor letos. Už se nepamatuju dlouho, že by byly takhle nějaký mokrý senáže teda jako. Ale hmota jako pěkná, to jsem jako už dlouho taková nebyla. No jo, jen tam běž, teď máš jí. Pěkný. A jo, tak já myslím, že by pro tenhle fárok asi to bylo všechno, protože on asi už ne to, asi už bude v pohodě. Tak, my se budeme pomalu vracet asi ke středisku. Jestli to tady nějak neto, nebo točíme někde. Oho, po zadník jsme jeli. Pavla asi už to zvládne. Tak jo, já doufám, že se vám tenhle rychlofárluk líbil. Jestli jo, tak nezapomeň na like, odběr, sdílej, komentuj. A u dalšího fárluku se měj. A měj hezký den a zdar.